Já, když jsem tam nastoupila, tak to byla jednak reálné gymnázium a jednak reálka. Reálka ta maturovala před námi a jinak reálka měla, myslím, 7 tříd a my jsme měli 8 tříd. Já jsem dojížděla z Lanškrouna, protože tenkrát jsme bydleli v Lanškrouně. V 38. roce jsme pak museli utíkat, že jo, jako všichni Čechové z pohraničí. A tak jsme přesídlili tady do Chocně. Tady odsaď jsem jezdila, potom nejdřív vůbec ne, nejdřív jsem musela přesedlat na Mejto. Tam jsem chodila měsíc a pak jsem zjistila, že je možné dostat se autobusem do Třebovy, tak jsme pak jezdili, ono nás tady schopně bylo víc, takže jsme jezdili autobusem do České Třebové a pak nakonec nám Němci umožnili projíždět, protože Hilváty byly zabraný, že? Tak nám Němci dovolili projíždět, ale nesměli jsme otevřít okna, až do České Třebové, z Ústí do České Třebové, jsme nesměli otevřít okno a tím pádem jsem se já vrátila zase do toho, do České Třebové, no a tam jsem dostudovala. Naším třídním byl pan profesor Marek, vzácný člověk, který ho pak Němci popravili, že já na něj nemůžu zapomenout. Zrovna tak, jako pamatuju na profesora Landorfa. On byl sice takový postižený, ale výborný kantor. Ten nás teda naučil češtinu, povídám, jak jsem povídala, výborně. Ze všech nejvíc kantorů jsem já měla ráda profesora Vítkovského, to byl dějepisec. A ten nás tak krásně učil dějepis, že to bylo jak v pohádce. My jsme ho úplně zbožňovali. No a pak si pamatuju, moc si pamatuju na ředitele gymnázia. Ten s námi šel celou tou naši, těch 8 let s námi šel až do důchodu. My jsme byli jeho třída, my jsme byli sičáci taky, ale my on na nás držel. My jsme byli jeho třída. Když jsme něco vyvedli, tak se to vždycky nějak udělalo. Ty druhé třídy, to tam to šlo už. Každý rok byla v Javorce, bylo Majálec. No, tak tam jsme se scházeli, tam byli všichni páni profesoři a celé gymnázium. Vždycky na Majálec to byli všichni. No a pak vždycky byly ještě ty výročí. No a to jsme chodili teda průvodem vždycky kolem Třebové. To bylo hezký. To. Na Skalce jsme vždycky měli to setkání, že jo, tam jsme vždycky většinou byli na večeři a pak se tančilo. Já tedy jsem nastoupila do reálného gymnázia už do sekundy. Já jsem v Lanškroně chodila do měšťanské školy a tenkrát pan učitel Vrkota říkal, že nadání mám a přemluvil mi ho otce. Můj otec byl ještě ze staré školy, kdy neměli děvčata studovat. No. Tak přemluvil mi ho otce, takže já jsem se potom dělala zkoušku a dostala jsem se hned do sekundy. A já opravdu si už nepamatuju na jejich jména. No, vím jen, že dva z našich spolužáků byli zastřeleni v Heydrichiádě a to jeden se jmenoval Pospíšil a druhý, myslím, Mirek Jandera. V gymnáziu tam byl veliký dvůr, takhle, když se, tak jak bylo, třeba se měli tělocvik a hrála se házená, já jsem hrála za školu teda házenou. Moc ráda, strašně, no všechno, ty překážkové, ty běhy takové tam byly a všechno to, atletika se tam dělala. Potom se tam hodně hoši, já potom hráli, měli volejbalové družstvo. Hráli taky volejbal hodně hoši tam. No a když byla přestávka, tak jsme korzovali po celém gymnáziu. Jenom se pamatuju na profesora Skolila. To jsme byli nahoře a měli jsme otevřený okna, on právě vycházel ze gymnázia. A Jarek Seifertu, můj spolužák, jenom se naklonil z okna a křičel raz, dva, raz, dva, raz, dva. Skolil se, otočil, nic neřekl, nic, šel nahoru, přišel k nám do třídy,
Seifert, Seifert. A o 2-3 hodin jsme spali. A sakra, co z toho bude, dvojka z mrou nebo co. A Jarek přišel zpátky, pane, dal mi pár přesubů a je to dobrý. To byli kantoři, víte? To byli takový, já nevím, to, ty měli kantořinu posláním, pane Kubišta. My jsme taky měli protekční děti ve třídě. Byla tam Věra Veselá, byla tam Magda Schejbalová, byl tam Jarek Přibyl. No, to byly děti tamnějších továrních, vlastně, tak jeden byl továrník, Schejbalový to byl zase vysoký úředník na drahách a Veselá ty měli velkou drogerii, to byli sponzoři vlastně. To byli sponzoři. Já jsem byla sociální případ, já jsem dostala sociální stipendium, ale musela jsem studovat samo sebou. To odpovídalo prostě pro úspěchu v učení, že? To nebylo jen tak. To sociální, akorát co jsem dostala skutečně, bez jakýchkoliv nároků, to mě platili jízdné z Lanškrona do Třebovy. Do kvarty jsme byli 2 třídy. To bylo Ačko a Bčko. No a od kvarty pak jsme se spojili do jedné třídy a byli jsme 1 třída. Prostě se byli 6, 7 až 8 a pak se maturovali. No. Já jsem milovala latinu. Tak já jsem měla maturovat z latiny. Jenže na matiku se přihlásilo moc málo adeptů, tak protože jsem neměla tak špatnou známku z matematiky, když já jsem matematiku nenáviděla, tak jsem přešla do té matematické, no tak to víte, ale musím všechno čest pánům profesorům, že se mě snažili pomoct, aby to výborně dopadlo. Marek byl jedinečný člověk. Já jsem se nedivila, že ho Němci odprobili, protože to byl tak čestný a pravdomluvný člověk. A skutečně s těma studentama strašně cítil. Já jsem to pocítila sama na sobě, protože já jsem byla takovej trémista a když jsem psala francouzštinu, my jsme ho měli na francouzštinu, já jsem psala francouzštinou písemku, tak jsem ji dokonale zvorala. On za mnou přišel, když byly písemky opravené, řekli, Reslerová, bude ještě jedna, jo? A sejdeme se odpoledne. Ale prosím vás, už myslete, neblázněte. No já jsem mi pak napsala na jedničku hravě, no. Tak takový to byl člověk, víte. A to nepomáhal jen mně. On stál za svýma studentama. A bylo, co bylo, vždycky stál za studentama. Výborný, prostě výborný člověk, no. To bylo naši kluci z našich třídy, z vyšších tříd. Ne, to byli naši, byli už obtaváni, ještě se Septimi, byli tam mladí kluci zapletení. A byla to taková celá ta tenkrát, to byl ještě Sládek z pivovaru, tam byl Mrvík se jmenoval, ještě hodně, taková celá skupina, víte. A při Heidrichia je pak všechny popravili.